mezi námi. Narodili se, aby zůstali dětmi po celý svůj život. Mentálně nikdy jako lidé nedospějí. Schopnosti, které jim byly odepřeny, mohou vyvolávat soucit, ale je lítost nad jejich osudem tím jediným, co nutně potřebují? Někteří lidé se dívají na mentálně postižené jako na méněcenné lidi nebo jako na chudinky. Já si myslím a jsem přesvědčená, že to je špatný názor. Naše mentálně postižené děti nejsou chudinky. Jsou to rovnocenní lidé, jako jsme my, jen se někdy liší, někdy vzhledem, někdy svými vyjadřovacími schopnostmi. Já budu prodávat a vy budete kupovat. Paní Olga Kurcová pracuje 18 let jako speciální pedagog v ústavech sociální péče. Při své práci posuzuje každé dítě individuálně. Snaží se rozvíjet ty schopnosti, které postižené dítě má. Jejím hlavním spojencem je trpělivost, opakování a čas. Velkou červenou. No, správně. Tak to. Ale kam ta klidka přijde? V našich metodikách se děti dělí na vzdělavatelné a nevzdělavatelné, vychovatelné a nevychovatelné. Myslím si, že to není správné, hlavně proto, že jsme národ Jana Amose Komenského a ten již říkal, že z lidského vzdělávání se nemůže vyjímat nic, leč na člověk. A naše děti jsou lidé a proto se musí vychovávat a vzdělávat. Jakou si našla kytičku? Žlutou. Žlutou, výborně. A jakou? Velkou nebo malou? Malinkou. Malinkou. Tak kam ji dáš? Do tulipánu. Tulipánu. A bude to nahoru? Nebo dolů? Kde to bude? Nahoru. Výborně. Ukaž mi to, Martinko. Co pak byste si přála? Kytičku. Ale víte co? Najděte si malou, bílou kytičku. Hlede. Některé dítě se nám naučí rozlišovat veliký, malý, barvy, tvary. Některé dítě se nám naučí jenom udělat ptáčka nebo se usmát. Ale i to, že se to dítě usměje, nebo se ohne, zamává, zatleská, i to je výchova. Myslím si, že i těžce postižené dítě se dá vychovávat a vzdělávat. Při tělesné výchově nerozvíjíme jenom tělesný rozvoj dětí, ale zde se nám rozvíjí to dítě celkově. Používáme zde hudbu, používáme zde i rozvoj řeči, rytmizaci a naučí se soustředěnosti. Z jakého důvodu je ještě třeba tělesná výchova důležitá? Nejenom pro to, co jsem vyjmenovala, ale i při tělesné výchově se rozvíjí motorika. A to jak motorika hrubá, tak i motorika jemná. Máme spoustu jemných cviků, je to třeba cvičení s drátěnkami, cvičení se stuhami, anebo jenom volné pohybování prstů. Výchovné působení ústavu by nemělo zůstávat osamoceno. Olga Kurcová se vždy snaží zapojovat do spolupráce s dětmi rodiče. Důvěra a láska nejbližších lidí je pro postižené děti tím nejlepším povzbuzením. A pokroky se stávají viditelnější. Co mentálně postižené děti mohou vytvořit, ukázala výstava obrazů ze Spolkové republiky Německo. Před 25 lety nikdo v ústavu ve Štetnu nevěřil, že by jejich svěřenci mohli malovat. Vhodně vedená výuka a posilování sebedůvěry dětí časem přineslo překvapivé výsledky. Jedné z odborných pracovnic ústavu, paní Špelenbergové, jsme se zeptali, jak vystavené obrazy vznikly a kdo jsou jejich autoři. Jsou to všechno muži a ženy, kteří dříve navštěvovali naši ústavní školu. Chodili k nám 12 až 14 let.
Naučili se něco z kulturních návyků, velmi málo ze čtení, psaní a minimálně počítání. Jako školní děti pouze malovali, vyráběli, prospěvovali si a muzicírovali. Po 12 až 14 letech vyšli ze školy a dostali pracovní místo, podle všeho takové, že to, co se učili ve škole, v něm nemohli uplatnit. A přitom ve škole získali vědomosti tím, co dělali. Pořádali výstavy i divadelní představení. Stali se díky tomu vyrovnanějšími i hrdými na to, co znali, co umělecky dosáhli. Po skončení školy jsme jim umožnili, aby chodili jednou týdně do umělecké dílny. Jeden z nich přijde třeba velmi smutný a přitom nám nemůže o svém smutku vyprávět. Nám jde o to, zjednodušeně řečeno, s ním ten smutek nést a pokusit se z toho pocitu něco vytvořit. Kann nichts erzählen über seine Traurigkeit. Da ging es einfach darum, zu versuchen, mit ihm zusammen diese Traurigkeit zu ertragen und da heraus etwas zu entwickeln. Inteligenční kvocient autorů obrazů nepřesahuje rozmezí mezi 40 až 50. Dříve se soudilo, že takoví lidé nejsou schopni tak integrovaného projevu. Je možné, aby výtvarné schopnosti měly jen postižení ze štetnu? Pravda je taková, že musíme hledat talenty. U nás jsou taky tak šikovné děti, ale zůstaly nám utajeny, protože nebyly objeveny. A když budeme budovat velkokapacitní ústavy, kde se děti jednotlivě ani nebudou pořádně znát, ani se zaměstnanci, nebude jim dána možnost právě individuální práce, budou třídy předspané, bude ve třídách hodně dětí, ty talenty neobjevíme. Ústav, kde se uplatňují podobné názory, které zastává Olga Kurcová, jsme našli v Olšinách u Šumperka. Vede jej paní Aneška Ondrouchová. Ústav rodinného typu máme od prvozačátku. Nikdy před dětmi duševně postiženými jsme žádné dveře nezavírali, nezamykali. Děti se pohybují tak, jako v rodině. Brali jsme je vždy takové, jaké byly. Vykonáváme práce veškeré tak, jako doma. Vypomáhají v kuchyni, v prádelně jsou a tak dále. Dělají se pokroky a zásluhou pracovní činnosti, zásluhou jejich zájmové činnosti, mají v tom určitý záliby, tady v tomhletom vyšívání, uhání pracovníky ústavu, že už jsou hotovi a chtěli by vyšívat dál. Ruční výšivky svěřenců ústavu v Olšinách nebudí možná takový obdiv jako obrazy ze štetnu. Jejich význam je ale stejný. Dávají postiženým lidem příležitost projevovat tvořivost, nejvlastnější lidskou vlastnost, která je zařazuje pevně do společnosti lidí a předurčuje je, aby žili mezi námi a také společně s námi. Já jsem brala a vařila. Já jsem šla a kvařila a ty. A uklízela. A jestli pak Lada uklízí doma? Když mám, já pomáhám. Pomáháš mámě? Na skleník, jo, dělá to pan vařeniště. A Martinko, ty taky pomáháš. Když děti vycítí citový vztah, spolupracují daleko lépe a v ústavu, kde jsou, se cítí jako doma. A to je velice důležité. Jednou se ptali manžela paní Eunice Kennedyové, která je zakladatelkou speciálních olympiád, pana Schreivera, proč významní lidé pracují s mentálně postiženými. A on řekl jednu takovou velice hezkou myšlenku. Mentálně postižení mění víc nás, než my je.